junioru mezi Třebíči a Světou nad Sázavou byli úspěšnější hosté, kteří vyhráli 6-1. Pozvánku k mikrofonu přijal třebíčský útočník Dominik Svoboda. Tak Dominiku, v čem byl dneska soupeř lepší? Tak v první třetině jsme rozhodně nechytili ten začátek a potom, když jsme se začali dostávat do těch šancí, tak jsme neproměňovali a oni, jim to tam padalo určitě víc. Jo. Zlomový okamžik, byla to branka na 3-0 podle tebe? No, určitě už po první třetině jsme šli do šatny za stavu 2-0, co už pro nás bylo dost těžký, ale asi na těch 3-0 je to asi možný. No. Ty jsi byl dneska jediným střelcem, tak jak bys tu branku popsal? Tak puk se ke mně dostal za výborného tlaku z Deny Vedrala a Patrika Mojdla a vlastně jsem se k tomu pak dostal k tomu odraženému puku a Bekenes tam střelil. Dneska to byla vlastně vaše první porážka v sezóně, tak jaké ponaučení si od toho vezmeme do dalších zápasů? Určitě musíme chytnout ten začátek, asi ještě víc bruslit a jít do toho víc naplno. No. Jak jste tím spokojený s nastavbou částí? Po třech zápasech máte dvě vítězství. Začátek byl dobrý, já jsem teda první zápas nehrál, ale teďka škoda. No. Tak jo, děkujem za rozhovor. Já děkuju. Červená, modrá, bílá.